Prosím, pánové. Tady máte princeznu. To je zázrak, jste oslnivě krásná. Ano, jste opravdu velmi krásná. Otočte se trochu, prosím. Madam, jste připravena začít nový život? Jsem připravena. A jsem šťastná. Nikdy jsem nepocítila takovou radost, že žiju. Přejete si? Jsem velice rád, že jste spokojená. Potěšení z toho sdílíme jistě všichni. Račte si nabídnout. Díky, žízeň máme všichni, že? Princezno, povězte nám svůj životní příběh. Zajímá nás to. Když vás poprvé viděl pár, se zeptal se, jestli jste princezna. Jste opravdu princezna? Ano, ale nikoli rodem. Jmenuji se Romy. Studovala jsem v jedné anglické koleji. Mí rodiče byli bohatí a úspěšní obchodníci z Bombeje, ale bohužel jsem jako velmi mladá osiřela. Ztratila jsem krátce po sobě oba rodiče. Byla jsem bezbraná a tak mě proti mé vůli přinutili, abych se provdala za starého Rádžu. Můj muž po 3 měsících zemřel a já jako vdova jsem měla zemřít s ním. Pokračujte. Nechtěla jsem umřít a jedné noci jsem utekla, ale pronásledovali mě. Chytili a znovu připravili obětní slavnost. Přijmi tuto oběť, Kálí! No nic, už je to za vámi. Pan generál Korn se o vás postará, Romy. Na pár měsíců vás ukryje, dokud ti divoši na vás nezapomenou. Pak budete moci začít nový život. Pan Fogg by se o vás velmi rád postaral sám, ale protože se vsadil, že uskuteční cestu kolem světa za 80 dní, je mu velmi líto, že nemá dost času na to, aby se vám mohl věnovat. Chápejte mě, Romy. Ve hře je má prestiž a můj majetek. Zítra ráno musíme neodkladně vyplout z Kalkaty na lodi, která má namířeno do Singapuru a Hongkongu. Buďte bez obav. Já to chápu. Ale mohli byste mě vzít do Singapuru. Mám tam jednoho příbuzného. Můj strýc má dobré postavení a jistě se o mě postará. To je skvělé. Prosím vás, dovolte mi, abych s vámi odplula do Singapuru. Musím se dostat z Indie. Pokud bych tady zůstala, dříve nebo později by mě našli, pak už by mě nic a nikdo nezachránil od jisté smrti. Promiňte, pane Foggu, ale tohle úplně mění situaci. Mám dojem, že vám nezbude nic jiného, než vzít princeznu Romy sebou až do Singapuru. Je to na vás, pane Foggu. Barnabáši, jdi koupit ještě jeden lístek do Kalkaty pro naši společnici. Ano, pane, hned to bude. Hurá! Já jsem tak rád, že s námi pojede princezna Romy. Bravo! Chico, děkuji. Always. To byla rána, slibuju, že ode dneška už nebudu padat. Je.